Východočeská metropole Hradec Králové, jejíž dominantou je Bílá věž, leží na soutoku řek Labe a Orlice. Město má několik dominant. Jednou z nejhezčích je vodní elektrárna Hučák, která byla uvedena do provozu v roce 1912 a dodnes bez větších oprav slouží k výrobě elektrické energie. Ve věži tohoto skvostu jsou také umístěné hodiny rovněž z roku 1912. Budova i stejnojmenný jez Hučák jsou vybudovány na řece Labe poblíž již zmiňovaného soutoku řek. A tak vás zvu k malé prohlídce. Na tomto obrázku vidíme řez elektrárnou. V horní části je zelený generátor a pod ním v prostoru ve vodě, kterému se říká kašna, je vidět Francisova turbína. Tady můžeme vidět Francisovu turbínu. Na ty turbíně jdou vidět takové dolíčky a ty dolíčky vytvořila voda, jak na tu turbínu působí, a to konkrétně rez a kavitace. A vzniká tak, že ta voda, když přichází k ty turbíně, tak před tou turbínou má voda jiný tlak a jiný tlak má také ta voda, když odchází z ty turbíny pryč. A na těch lopatách se ty tlaky mění, občas se tam vytvoří malá bublinka, v které je vákuum, a tady se rozpadne, tak tam pak vznikají takovéhle dolíčky. Tady vidíme hrabací stroj vytahující nepořádek, který přináší řeka jako listí, větve, petlahve a podobně. V pozadí jsou hrubá česla pro případ, že by někdo přepadl do řeky. Zabraňují, aby se nedostal k turbinám. Nyní se nacházíme ve strojovně, kde máme tři generátory z roku 1912. Za rok všechny vyrobí 3 miliony 800 tisíc kWh elektrické energie. A věřte nebo nevěřte, elektrárna více než 100 let funguje a je téměř bez údržby. Před generátorem vidíme regulátor otáček, který reguluje množství vody přicházející k turbinám. Vedle regulátoru otáček je malý motor, kterému se říká budič. Ten vyrábí elektřinu pro generátor, aby vůbec mohl elektřinu vyrábět. Přímo proti generátorům jsou ovládací části stavidel, které se dávají dolů v případě, kdy je potřeba turbinu zastavit a vyčistit. Tato stavidla jsou vyrobena z červeného dubu, který dlouho vydrží ve vodě.